I got a piece of my heart that's covered in gold. You know I'm one. Tak ahoj. Já normálně nedělám tyhle druhy videa, kdybych představoval nějaký produkty, ale jelikož mám rád hamaky, pár jich mám, vzal jsem je tady s sebou, tak jsem se rozhodl, že bych vám chtěl ukázat a zároveň se s váma poprvé na něj podívat, tady hamak z Temu za 400 korun. Naštěstí mám pro syna, takže u něj nepotřebuji ani zas tak velkou zátěž, ale jsem na něj zvědavej, jak bude vypadat a jestli bude vypadat aspoň trošku kvalitně. Takže se na to podíváme spolu. Já ho tady zkusím natáhnout mezi stromy, porovnám ho s těma mýma dalšíma hamakama, který teďka můžete vidět i s cenama. Ty jsem kupoval na Alze a v Decathlonu, takže ty jsou ještě, furt jsem koukal, jsou dostupný. Kdyby se vám náhodou líbily, tak ty můžu doporučit. A jdem se teda podívat na to, proč jsme tady, a to je tenhle ten hamak z Temu. Já si ho teda rozdělám. Navíc vlastně i důvod, proč tady takhle šaškuju v lese, je sice to, že si chci podívat na ten hamak, jak vypadá, ale důvod, proč to vlastně i u toho natáčím, je ten, že jsem si pořídil tyhle ty nový mikrofony, tak je chci taky vyzkoušet v terénu, takže jsem spojil vlastně dvě věci do jedné. Navíc já se prostě zatím učím, jsem začátečník, učím se stříhat, učím se editovat, postupně si kupuju nový vybavení. A jak líp se to naučit než praxí. Takže pokud budete mít nějaký komentáře, jako že to dělám blbě, OK, je to možný. Mně se moje videa taky úplně nevždycky líbí, ale spíš ocením, když mi někdo dá nějakou radu. Protože napsat děláš to blbě, tam asi není úplně se moc z čeho poučit. Ale beru to. Tak, hamak jsem si roztáhnul, dáme popruhy mezi stromy, tak a pak ho začneme natahovat a pak teprve uvidíme. Občas třeba budu takhle trochu funět do toho videa, protože jak vidíte, tak mám docela vypracované tělo. Což je taky důvod, proč si musím kupovat těžkotonážní hamaky. Ten z Decathlonu, ten je třeba pro moji přítelkyni, protože ten je, myslím, ten je do 110 kg, což já se pohybuju hodně na hranici. OK, možná už kousek za hranicí. Tak jo, pevnění popruhu je celkem snadný. Akorát, kdybych ho potřeboval zkrátit, asi ho musím ještě omotat. Takže to ve finále jsem to možná i trefil. No, tady to vidím, že to mám ještě vysoko. Tak teď přijde ta část, kterou mám vždycky nejméně rád, a to je první posazení. Uvidíme, jak to pruží. Musím se přiznat, že mám zatím docela strach. A navíc mě ten hamak přijde takovej, nevím, jestli to je opticky, ale přijde mně, že je menší teda, než co jsem zvyklý na svůj hamak. Můžeme ho zkusit postavit hnedka k tomu a porovnat velikosti. Tak, teď můj oblíbený hamak, klidně vám ho ukážu. Na kouzle, který používám, nejsou nic složitýho, je to liští smyčka, kterou jsem se vlastně naučil ještě ve skautu. Je to uzel, který se vlastně sám dotahuje. Jo, a používám ho jak kolem stromu, tak vlastně ho dělám i na tu karabinu, protože taky zase se mi to dotáhne. Mám s tím výborné zkušenosti, ještě jsem nikdy nestadlo, že by se mi to někde rozvázalo a žuknul bych na zadek. Tak teď se dotáhne a bude držet prostě fest. Jednoduchý, snadný, rychlý, spolehlivý. No tak k mému překvapení ten rozdíl v dílce zase není tak jako velký, takže to asi fakt jako pocitovka. Ale nevím, zkusím se do něj ještě pořádně ulebit. Asi natočím, jak ležím ve všech, pokud ten neservu, a pak můžete sami posoudit, jako který vypadá líp. Ale je pravda, že z toho Temu mám zatím takový jako respekt, co se týče té kvality.
Jakoby úplně jsem se v tom tak necítil, jako se cítím v tom mém stříbrném. Jsem si zase znova nezazoomoval kameru, takže tam bude konečně něco vidět, protože tenhle záběr natáčím po druhý. Ale jak říkám, no, já se v tom zatím úplně necítím. Je to takový lehce nestabilní. No spíš mě to tak jako divně pruží, no, necítím se v tom úplně jako zatím, že bych tomu tak věřil, že se ráno neprobudím na zemi. Hele ty vogo, zase jsem si to téma hodinkama prostě nějak zazoomoval. Hele, jako asi dobrý, no. Mám to pro 6letýho kluka, takže ten se asi váhy jakoby určitě bát nemusí. Pro něj to asi nějakým způsobem pohodlný bude. Já se přiznám, že se v tom zatím prostě úplně necítím. Tak já teďka půjdu natáhnout ten svůj hamak a můžeme si to porovnat, jak budu vypadat v tomhle hamaku a jak budu to vypadat v tom svém stříbrném. Jak co mají tyhle všechny 3 hamaky společného a myslím si, že už je to tak nějak standardem, tak vlastně to pouzdro, z kterého ten hamak vytahujete, tak je pak zároveň ta postranní kapsička. Což je za mě super a popravdě nevím ani, jestli existuje nějaký hamak, který to má řešený jinak. Ale asi nějaký bude. Možná jako i ty, co mají i ty moskytiéry, tak ty už možná to budou trošku mít jinak. Každopádně tyhle všechny 3, co mám, to mají řešený stejně. Jo, ta kapsička, o které jsem mluvil, tak to je vlastně tato. A teď si ukážeme to je jiná. Fakt nevím, jestli to je těma popruhama nebo čím, ale prostě za mě tohle je na první pohled i kvalitnější materiál. A jak jste viděli, tak jako úplně jako pírko jsem do toho nelehnul. A úplně bez problému. Jo, ty vogo. Tak tohle je vončo. Tohle chceš. Prostě svůj hamak nedám. Pohodlnějšího ležení snad neexistuje. Asi už ani nebudu pokračovat v natáčení. Dám si pauzičku. Jo, tak tady opravdu vidíte, že můžete posoudit tady prostě v tom hamaku se nebojím pohybovat. Tam jsem se prostě v tom hamaku z temu jsem se bál pomalu pohnout. Ležel jsem tam dost jakoby skoprnile, aby se někde něco neurvalo. Tady úplně bez problému. Fakt parádička. Tohle byl dobrý kup. No ještě vám rozložím ten z Decathlonu. Nevím, jestli se mě do něj bude chtít lozit. Nechci ho úplně paní jako nějak poškodit. A víte co, mně se ho rozdělat nechce, je z Decathlonu. Stejně ho má kdekdo, na YouTube je určitě plno videí. Já ho na jednom videu mám taky, vlastně na jediném. Jediný video, který mám z lesa, kde máme ty hamaky. Takže se na ně podívejte tam. Ještě abych to tak na závěr trochu shrnul. Tak na to, že tenhle hamak z temu stál o chloupek víc než z Decathlonu. A rozhodně trvalo díl, než mi přišel, než kdybych si pro něj dojel do Decathlonu. Tak radši doporučuju ten z toho Decathlonu. Neříkám, že to jsou vyhozený peníze. To jako ne, jak říkám, mám ho pro 6letýho syna. Ale jak řekla moje přítelkyně, stačil by mu ten z toho Decathlonu. Akorát, že mě se tenhle na fotkách líbil. Ale jak už to s temu bývá, fotky a realita je trošku jiná. Jak říkám, tohle video je spíš pro mě trénink, protože se učím točit, učím se vychytávat ty věci při natáčení, používám tamhle na stromě, mám ještě Insta360, do toho se učím stříhat a dneska testuju vlastně i ty mikrofony. A abych tady neběhal jak bulík jenom po lese a abych měl nějaký materiál, který si můžu stříhat,
Tak jsem si řekl, že vám natočím tohle video o hamacích. Jestli vám bude nějak užitečný nebo ne, to už posuďte sami. Nevím, kolik vás to dokoukal do konce. Těm, kteří to zvládli až do konce, tak díky. Pokud budete mít nějaký adekvátní poznámky, rady, jsem s nimi do komentáře. Rád si je přečtu, rád se z nich poučím a rád si je vezmu k srdci. Tak jo, tak ahoj.